Léto je v plném proudu a po nevyzpytatelném a deštivém minulém týdnu má přinést tento opravdu horké počasí. V kurzu je koupaliště Flošna, davy lidí v teplých dnech míří také na Stříbrný rybník. Teplotní výkyvy ale zásadně ovlivnily čísla návštěvnosti na Flošně. Ten červen byl opravdu krásný, ale ten červenec je momentálně nejhorší, jaký jsme za těch 8 sezon zažili. Flošna i v letošním roce nabízí atraktivní noční koupání. I to samozřejmě ovlivňují venkovní teploty a tropických dnů, tak aby bylo večer teplo, bylo v letošní sezóně zatím opravdu málo. Tak největší z těch novinek, kromě toho, že tady přibyly další slunečníky, další stoly, další lehátka, tak bylo asi dvouhodinové vstupné pro majitele čipových hodinek, kteří to hodně využívají a opravdu se to chytilo a navštěvují nás na ty 2 hodiny. Flošna i letos nabízí návštěvníkům řadu možností vyžití. Kromě těch zavedených nově například i knihovnu u vstupu do areálu, kde si můžete zapůjčit ke čtení časopisy a také knihy.